Tak, kusek před zahájujícím výkopem. Jaké jsou vaše pocity? Poctivě jsem trénoval, věřím tomu, že obhájím titul, který mám v držení a protáhnu tu šňůru zase o kousek dál. Dobře, děkujem pane Kusek. A jaké jsou vaše pocity teď po prvním neúspěšném podání? Stále tomu věřím, že to klapne dneska. Pozdravme pane Galka. Vojto, myslíme na tebe, vzpomínáme v dobrém. Vojto, vůbec nevím, kdo jsi, ale už je mi teplo. Kamera to za všechno zachytila.